Takže dobře to čistí. Jo, to, myslím, že to bude vidět. To jsou 28. Aha. Ježiši Krista. Co to je za pružinu? To je tak 90, ne? Aha, no stovka, 105 se říká, ale že to má ústovku. Takhle více méně. Mpice za 2000 kolik? 200. No, tak to. Tak už to půjde. No, to si člověk. Chceš dozad? Tak jo. Čekej. Už to bude. Čo to jsou záda, vole? Ty kokot, kam to zad, vole? Sorry, já jsem mířil přes foťák, vole. Kolik je to, vole? Není to žádná vražda. Hráčku ideální, jo. Teda pokud máš na plou prdel, sorry, vole. Doza. Já jsem totiž přiměl přes foťák na to, tak mi to tak nepřišlo. To je možná ne, jo. Já si můžu vybrat, na kterou část chci. Pak se zem.